Vlastně jsme třeba teďka dodělali fyzikální model auta, to už je taky ve finální úplně fázi. Já jsem na to osobně na práci programátorů docela pyšnej, protože opravdu si myslím, že je to fyzika, která nemá moc obdoby v herním světě. Je to vůči jiným hrám dost odlišný, protože třeba při nárazu auta do něčeho se zraní i hráč, což není zrovna normální. Auta jsme nějak dvakrát nenastavovali tak, aby jezdili rychleji než ve skutečnosti, takže opravdu ty nejstarší z nich jezdí pomalu, což je tak takový nezvyklý. Ale nám se to zdá pro tu hru dobře, to prostě působí reálně a ta atmosféra působí docela adekvátně k tomu. No, jakmile doděláme anglickou verzi, tak se pustíme do kompletace český, což bude se stávat hlavně ve vložení nového dubbingu a synchronizaci délky animací, protože angličtina a čeština jsou jinak dlouhý, což bude taky trošku problém. Ale myslím, že ta česká verze opravdu je o co stát, protože tam jsme, dali jsme tomu hodně práce. Dělali jsme to v spolupráci s Jakubem Sajcem, což je docela známý režisér dubbingu. A hlavně hrdinu mluví Marek Mašut, Antonín Molčík mluví hlavního mafiána. Snad je to na tom poznat, že jsme se vyhnuli tomu klasickému standardnímu výkonu, který se u her doposud vyskytoval. Anglická verze je na tom podobně, ale protože je to podstatně dražší a mluví do toho podstatně víc lidí, tak myslím, že Češi teď si přijdou spíš na to, jejich verze bude mnohem lepší než ta procesy, což jsem docela vlastně rád, protože i já sám té české verzi více rozumím a měl jsem nad ní větší kontrolu, takže to je docela příjemný vědět, že pro vlastní národ jsme udělali lepší, něco lepšího než ven.